Přišel za mnou syn, že má nějakou levnou letenku a jestli pojedeme do Indie, tak jsem řekl, tak jo, tak jedem. Tím, že v oceně je takový můj dlouhodobý koníček a věnuju se a moc mě baví reportáž, poznávat země, vidět, jak ty lidi tam žijí, tak jsme kolikrát lezli do nějakých slamů a podobně, kde člověk vidí ten život trošku jinak, než jako z toho turistického pohledu. No a tak jsem se vrátil domů, no a manželka mě udělala takové překvapení, že se dala do toho zpracování a udělala mě z toho tuhleskou knížku. Fotografií bylo asi 1000 a člověk stráví mnoho času tím, že si je prohlíží a první výběr, druhý výběr, však kdo takový knihy dělal, tak jistě ví, jak je to náročné, aby z toho pak zmakla třeba posledních 100 fotografií, z kterých zase vybíráte, pak je dáváte dohromady a pak vlastně, když začnete dělat tu knihu, tak musíte zvolit nějaký formát, nějakou a nějaký způsob jak. A tentokrát my jsme chtěli, nebo já jsem si vymyslela, že to budou opravdu klasické fotografie a využili jsme nabídky fotografického papíru a byli jsme opravdu velmi nadšení, že to jsou opravdu fotografie. Pak když teda musím říct, že když pak jsem měla ten telefonát, takže kniha byla vybraná, tak mi to udělalo ohromnou radost, že někdo docenil ty hodiny, nekonečné hodiny práce, který jistě každý, kdo ty fotky dělá, ví, co to je. A to mě udělalo nesmírnou radost. A tak to je ta knížka.